To si tak chcete koupit nový auto, koukáte po něčem relativně solidním s nízkým nájezdem a najdete tuhle krasavici, která, jak píše sám autor, je takřka jako nová. No jo, ale už se nedozvíte, že to auto za jeden rok najelo 30 000 km a za další 3 roky nenajelo dohromady ani 5 000 km. Proč tomu tak je? Protože to auto byla totálka, to už se ale z inzerátu jak se nedovíte. Já doporučuji si auto před nákupem vždycky prověřit a to pomocí služby cba.cz. Využijte slevový kód Liberecká perla a získejte slevu 100 korun. Máš doma věci vepředu. Kam jedeš, nebo nejedeš? Kámo, ty jsi prostě zmatenej, vole! Stoj do p***! Já často vidím, že bílá dodávka a... Ježiši, co Oh, yeah.
Tady jsme ho viděli. Ty vole, tak to je dobrý č... Uj. Jak, ty vole? Tady není Čecho. Jak jedno? Ty máš na kameře. Jo, to stáhni, kámo, pošli tady libereckou jehlu. What? No konečně, ty vole. No. Je normální. Stáva sa. No jasne, v poriadku naozaj. Našťastie to dobre dopadlo. No, v poriadku, stáva sa. Áno. Jsi v obačováku! Jdeš na net! Mám tě na kameře! Mám tu záběr k diskuzi s tím, že si z toho uděláme takový menší teoretický okýnko, tak snad vám to nebude moc vadit. To vypadá skvěle, teda to fakt kouká, jsem nečekal. Tak to je na trubku, za trubku. To je, mám pomožit. Hodně lidí si plete pojmy dát přednost v jízdě a někoho neomezit nebo neohrozit. Pokusím se to zde v krátkosti vysvětlit. Ale pozor, není to žádný slovíčkaření, ale důležitý rozdíly. Co tedy znamená dát někomu přednost v jízdě? Nezahájit jízdu nebo jízdní úkon nebo v ní nepokračovat, jestliže by řidič, který má dostat přednost, musel náhle změnit směr nebo rychlost jízdy. Z toho lze vyvodit, že když vlastně budeme na vedlejší, nějaký auto pojede na hlavní a bude kvůli nám muset jenom lehce přibrzdit nebo dát nohu z plynu, tak to vlastně je v pořádku. Důležitý je, aby ten řidič kvůli nám nemusel prostě zašlápnout plnou brzdu nebo to strhnout někam do příkopu. Ale pozor, rozhodně tady nikoho nenabádám k tomu, aby to teďka začal sypat autům jako na hlavní. To určitě takhle není myšleno. No a pokud si všimnete, tak o pojmech neomezit ani neohrozit, tady dej přednost v jízdě vlastně vůbec není ani čárka. A neomezit znamená, že tomu druhému řidiči nesmíme vůbec nijak překážet. Absolutně vůbec. Nesmí kvůli nám brzdit, nesmí kvůli nám měnit směr, nesmíme tam pro něj být jakákoliv překážka. Což je velký rozdíl. No a teď je otázka, kde je ta hranice mezi jako plynulým bržděním a nějakým náhlým jako zastavením, strhnutím volantu a tak podobně. A to mě přivádí právě k téhle situaci. Vemte si, že fanoušek toho druhého řidiče viděl tak jako nejméně 3 sekundy dopředu a mohl 3 sekundy plynule brzdit, což ale neudělal. A radši ho teda v tomhle případě předjel. Další věc, fanoušek může třeba říct, že se mu skryl za sloupek u auta a že si ho všimnul až na poslední chvíli. Přijde mi, že je v tom taková jako tenká hranice, že to může někdy být tak či onak. Mně to přijde dost zajímavý. Budu moc rád, když mi napíšete váš názor, jak tohle vidíte. Hello.
Je pravda, že borec předjížděl tam, kde nemá, ale rozhodně neobhajuju ani fanouškovovi brždění. Každopádně týpek se prý omlouval a říkal, že ten bílej kamion neviděl. Já jsem teda slepý jak krtek, ale přehlídnout kamion? Osobně jsem zastánce toho, když tam nevidím, tak tam nepředjíždím. Na závěr tu máme onen konflikt. Uvedu vás trochu do děje. Fanoušek nejdříve přijel na myčku, která byla plná, a tak se rozhodl jet na jinou. Čekáte všichni na myčku? Dobrý, tak to jedu jinam. Díky. Agresor na fanouška poprvé narazil na této křižovatce. Na kameře to bohužel není vidět, ale fanoušek říkal, že byl fakt daleko. Ještě kus za přechodem, ale že prý nesmyslně přidal, aby mohl fanouška vytroubit, a to navíc do 90 stupňové zatáčky. Moje vsuvka. Tady je otázka, zda to skutečně bylo nedání přednosti tak, jak jsme se před chvíli bavili. Ačkoliv to teda nějak neospravedlňuje to, co bude nyní následovat. Já jsem vás nějak omezil nebo něco? Omezil! Jsi na brzdy, jak to že? Ty jsi jel zvejt lehčí, vole! Já fakt nechápu, že někoho může natolik pohoršit to, když mu někdo nedá přednost. Když je otázka, jestli to nedání přednosti vůbec bylo. To už se bohužel nedozvíme. Každopádně kvůli nedání přednosti někoho vybrzdit a jít mu dát pěstí, to mi teda přijde fakt přes čáru. Zrovna v tomhle videu jste viděli fanouška, kterému taky ženská nedala přednost a úplně v klidu to pak vykomunikovali. Schválně se mrkněte třeba na tohle video, kde se fanoušek dokonce srazil s jedním motorkářem a místo toho, aby si nadávali a hrotili to, tak to vyřešili nejvíc v klidu. Sorry, kámo, fuck sorry.